Dneska se stala neskutečná věc, protože po víc jak měsíci máme update v Pet Simulatoru X, je to konkrétně halloweenský update, no a na celý tenhle update jsme se podívali v tomhle videu, takže rozhodně dokoukejte až do konce a my jdeme na to. Po dlouhý době máme update v Pet Simulatoru X a je to neskutečný, uši, je to úplná nostalgie. Jo, máme tady Halloween event, Halloween peti, Halloween huge petinový, Halloween vajíčko. Já doufám, že to bude nějaký nový exkluzivní vajíčko, že? Nebo doufám, že to budou nějaký nový vajíčka. Máme kámo, tady je spoustu věcí. Giant pumpkin, Halloween makeover, to znamená, že tady prostě bude halloweensky vypadat a halloweensky to tady vypadá, uši, za mě to je úplně nostalgický, protože takhle prostě Pet Simulator X podobně vypadal minulý rok a je to hustý. Tak jo, tady se nám nic nezměnilo, tady máme daycare a tak dále, tak dále. Máme tady halloweenskou výzdobu, že jo, ale to hlavní, tak by měla být tahle ta Halloween lokace, do který se půjdu hnedka podívat. No a vypadá úplně stejně, jak vypadala minulý rok, že jo? Že vypadá úplně stejně jak minulý rok. Tady máme zase Halloween upgrade, který já mám teda už vymaxovaný, protože minulý rok tyhle halloweenský lokaci jsem si to vymaxoval. Máme tady tyhle Halloween vajíčka. Kámo, tohle je nový huge, ne? Nevěřím, že přidali novýho huge. No a prostě v tomhle vajíčku nám může padnout nový huge, ale já teďko, že jo, nemám žádný ty coiny. A peti vypadá, že to jsou ty stejný peti, které už jednou byly. No ale já bych se šel podívat do hardcoreu, protože v hardcoreu bychom měli mít odemknutou ještě takovou tu jednu věc, nějaký ty questy, nebo co to je. A zase máme ve hře Pumpkin Catu. Halo, proč tady ukazuje tuhle tu Strange? Jako kdybychom ty pety mohli házet do dálky. Každopádně jsem chtěl říct, že Huge Pumpkin Cata je takový ikonický pet simulátoru X podle mě. No a proč se nám tady v hardcoreu nenačítají věci, co můžeme rozbít, aby se mohl nafarmit nějaký ty coiny? A proč mám 15 miliard nebo 15 trilionů těch coinů? To nevím vůbec, kde jsem vzal. Každopádně jdeme tady do toho eventu. No a máme tady odemknutou. Že jo, tyhle ty questy jsou jenom v hardcore lokaci, jo, v normální lokaci nejsou. No a tady už můžeme konečně otvírat tohle vajíčko, stojí 36 milionů. Otevřeme se ze srandy, okay, nic nám nepadlo, ale je cool, že tam je ta pumpkina a ještě víc cool je to, že tam je fakt ten novej huge, kámo. A je nový hoverboard, píšete? A joši, novej hoverboard, ghost hoverboard a ten je za Halloween 2023. Fakt, že jo? Fakt, že je novej hoverboard. Ale já nevím, jako kde ho získat. Možná, jo, aha, tady ho máme. Abych ho získal, tak musím splnit tyhle ty úkoly. A první úkol je otevřít 25 pumpkin vajíček. A pumpkin vajíčka jsou tyhle, tak budeme otvírat rovnou tyhle ty. Tak přičítá se mi to, otevřel jsem jich 8 a nepřičetlo se mi to. Čili tak otevřu normální. Jo, ty fungují, ok, takže musíme otevřít normální. Každopádně teď vidím, že je dokonce i Scavenger Egg Hunt. No a na ten půjdu, já jenom dodělám už tenhle ten úkol. A jakmile ho dodělám, tak půjdeme na ten event a najdeme Scavenger vajíčka, ve kterým doufám, že už se mi poštěstí a padne mi tam huge. Tak ještě jedno vajíčko potřebujeme otevřít, tak ho otevřeme. Paráda, máme hotový quest a máme tady další quest a tam je, že máme nazbírat 50 milionů těch bombonků. Každopádně uši, jdeme hledat vajíčka ve Scavenger Egg Hunt eventu, na ten půjdu do normálního světa. Aha, ty vajíčka nikdo nikde nevidí, je to bugle, ještě nikdo nemá vajíčka. No já jsem si říkal, že nemůžu najít, každopádně máme něco nového tady v shopu v tom updateu. Kámo, kdyby přidala aspoň nový exkluzivní vajíčko, však to nedá tolik práce, ne, udělat exkluzivní vajíčko. Aspoň bych do toho mohl sypat prachy, to by bylo dobře pro ně a já bych se aspoň potvíral nějaký nový vajíčka, kámo. Každopádně, jelikož se nikomu neukazují ty vajíčka ve Scavenger Egg Hunt eventu, tak jdeme dodělat ty úkoly tady v hardcoreu, aby jsme dostali ten nový hoverboard. A další úkol je, že mám nazbírat 50 milionů těch bombónů. Tak to nejlepší bude asi jít třeba. A počkej, já nemám dokvort ještě v hardcoreu otevřený ani. Každopádně ekvipneme všechny pety. To má docela hodně životů. Počkejte. Zapnu na to, aby jsme dostávali víc coinů a triple damage. A super štěstí, proč ne? Třeba se to bude hodit. No a kolik stýle čestky, když má 5násobek coinů, schválně dostaneme, počkej, 15 milionů za takovou chvilku, tak to bude mít hnedka splněný ten úkol, kámo, tak to je easy. My potřebujeme 50 milionů, hele, dalších 15 milionů, tak to už máme 30, dalších 15 milionů, no a teďkon ještě jednou, nám vyskočí 15 milionů a už ten quest budeme mít hotovej, že jo. Let's go, a dokonce nám to i napsal, že už je hotovej, tak to je hodně dobrý. To dřív nepsal vždycky u všech questů, že jo. Každopádně jdeme do Halloween event lokace zpátky. Třetí úkol je otevřít 100 crossed vajíček. A to jsou tyhle, ne? Jo, 100 těch vajíček mám otevřít. To by bylo co, kdyby nám tam padl ten huge. To by bylo insane, kámo. Tak pojď, kámo. Huge, prosím! A tomu vůbec nevěřím. A ty Halloween peti asi budou docela slabí, ne? Oproti těm ostatním petům. Jak jsou silní ty Halloween peti? Oni jsou silnější, než byly minulý rok, ne? Už ty Halloween peti nebyly tak silný minulý rok, že jo? To je Rainbow a je to jenom rérka a má 18,9 kvadrilionů. Fakt, že jo? Takže ty Halloween peti jsou silnější, tak to je dobrý. To je dobrý, že konečně jsou ve hře nějaký nový
nejsilnější peti. A tohle se teďko podle mě, ten mythical pet, co tam je, tak podle mě teďko bude úplně nejsilnější pet v celé hře. Když bude shiny dark matter, tak to je hodně nice. Tak teďko podle mě už máme hotový ten úkol, když slyším ohňostroje, ano, to byl třetí úkol. Čtvrtý úkol je, abych zničil 10 obrovských dýní. A ty giant pumpkiny budou asi normálně na mapě, ne? Ale kámo, 10 je docela hodně a já tady nikde totiž nevidím. Už tady nikde nejsou ty giant pumpkiny. O, počkej, v Techworldu, aha, ta se spavnuje jednou za minutu, jo? Ta pumpkina prej. Podle mě je to random, kdy se to spavnuje. Ale já ji tady nikde nevidím. Kde je, hoši? Podle mě ten týpek už zničil. Já jsem se sem ani nestihl napojit a už je podle mě zničená, kámo, ta giant pumpkina. Tak to je hodně těžký úkol. Však ten úkol budu dělat, kámo, několik hodin podle mě. Je to glitchle? Hele, jako občas to bejvá, no, že když je update, tak je tam prostě spoustu zabugovaných věcí. Takže ty úkoly asi budu muset jako dodělat po tomhle videjku. Minimálně aspoň, to mám teďkon tak nějak rozudělaný a načnutý, jo, takže pak ty úkoly budou jednodušší, ale kámo, teďkon na streamu podle mě v tomhle videu ty úkoly určitě neudělám. Každopádně se podívám, jestli mi někdo něco neposlal. Luky.cz, děkuji moc za zlatý huge roka. Elzo.sk0, díky kámo taky. Ondro, hoši, tady těch huge od vás. WTF, díky moc borci za všechno, co jste mi free poslali. Každopádně se teďkon spavnula ta giant pumpkina, kámo, a já nevím, kde se spavnula, píšu tady ve Fantasy Worldu. A je tady. Jo, je tady, hoši, je tady, já jsem v ní a zničil jsem jí. Zničil jsem tu pumpkinu, ale kámo, ona se spavne vždycky jednou za milion let. A koukám, že někdo otevřel Safari Duga. To znamená, že už by měl fungovat ten Scavenger Egg Hunt event a ty vajíčka by už prostě měly bejt. Takže první vajíčko by mělo být v limbu. Jo, je tady vzadu. OK, hoši, let's go. Tak pojď, juč. A ne, je tam Safari Dog. Bohužel. Já zapnu ještě Ultra Lucky, na to jsem zapomněl. No a další by měl být v Axolotl Ocean. Jo, je tady, hoši, let's go. Tak pojď, kámo, juč, prosím. Prosím, ať je tam huge. Ne, je tam normální Safari Dog další, ach jo. No a poslední by měl být tady v Dog Firehouse. Podle mě tady bude někde, ano, je tady hoši, tak pojď. Nebudu se koukat, nekoukám se a máme tam. Jaj, já jsem dostal dva update hype gifty za to, že jsem našel všechny Scavenger vajíčka, už myslím, že jsem dostal huge. Tak otevřeme si update hype gifty. Update hype gifty teď v Pet Simulator X nebyly strašně moc dlouho a už jsem myslel, že tady bude něco, ale bohužel nic tady nemáme. Každopádně napadlo mě se jít podívat do Trading Plaza, jestli náhodou tam už někdo neprodává toho novýho huge. Jdu se podívat. Tohle se by měl být on, huge vampire bat, a existují tři na celém světě. Prodává ho někdo? Ano, prodává už a schválně za kolik. A bohužel nás to tam nechce portnout. Zkusíme znova. Tak co, napojí nás to tam? Ne. Bohužel nás to nechce napojit k tomu novému hugeovi. No a myslím si, že cena huge pumpkin ketek teďkom půjde fakt výrazně dolů, jo, protože se dají získat. No a myslím si, že se nevyplatí mít pumpkin ketky teď u sebe, jo, takže pokud je máme, tak vám doporučuji prodat, ale radši neberte moji radu úplně 100%. No a ještě jsem tady dostal od Hizáčka huge easter domenu se za free. Hoši, strašně moc děkuju všem, co mi dáváte nějaký huge za free. Každopádně já si myslím, že jsme tenhle update projeli tak nějak celkově. Tohle je pro tohle video všechno, dejte like, odběr, no a kupte si mýho plyšáka na stránce dodomerch.cz, pokud byste měli zájem, jo, takhle vypadá a můžete si ho tam pořídit s mým ostatním merchem. A pokud nakoupíte můj merch ve větší hodnotě jak 1000 korun, tak ještě k tomu dostanete moji podepsanou kartičku zdarma. Takže kupujte, tohle to už je fakt všechno a mějte se, čus.